Krásný večer, šamanky. Moc děkuju, zejména těm, co dneska přišli na tu naší společnou online premiéru. Já jsem byla hodně nervózní, ale moc mi pomohlo, že jste tam byli se mnou. A ještě o kousek větší díky těm, co si troufli na kameru, protože to je obrovská úleva vidět usměvavé tváře a slyšet váš hlas, protože to všechno tvoříme společně. A pokud jste si dnes netroufli, nic se není, je to v pořádku. Třeba příště. No a pokud jste vysílání nestihli, nebo jste ho zaznamenali příliš pozdě, nikdy není pozdě. 20. dubna budeme vysílání opakovat v jiném složení, ale se stejným obsahem. Takže se moc těším. No a na vás, co jste byli dneska, tak třeba zase příště. Pokud chcete sdílet svoje fotky z oltářů nebo z šamanského kola nebo cokoliv, svoje prožitky, tak je proto prostor buď na facebookové skupině Sdílení lemurijských sester, anebo třeba pod YouTube pozvánkou, nebo mi prostě napište mail. Moc děkuju. Jste úžasné.